Riders, ready. Watch the gate. Jdeme na to, kdo tam bude první. No, tak kluci byli úplně těsně vedle sebe, ale vypadá to na osmičku, takže Jota Bartuněk. Byl tam o maličko rychlejší, jde na ten trojáček. Takže momentálně Jota Bartuněk na prvním místě. Měl tam pěkný start, kdo tam bude mít potom za ním. Vypadá to na hledničku, tu hledničku, Ondra Matěj, pak je 93. Matěj Fabi, srdce se na ten zábek, děkuji mu tam skutek. Vyčí se ho hledničku, jenom si neudíme tu zlapenku. Wow, skvělej, že vedle sebe na jednom místě. Takže první jasný, 93. na třetí, to je Matěj Babiš, Lukáš Kuka, my tam ještě jde. Wow, tam se slyšel, my jsme to třetí místa, takže se zvíráme na třetí místa, ale Lukáš Kuka, to si kázal, že ještě jsou boji, to je na 83. a to je Radek Dobček.